Stále ještě posloucháte pořad Pusa od Muzy. Mým dnešním hostem je Milan Schejbal, což je mimo jiné taky umělecký ředitel divadla Antonína Dvořáka v Příbrami. A my pojďme si ještě říct teda konkrétněji, co tam hrajete. Pojďte pozvat naše posluchače, protože já věřím tomu, že rádi přijedou, ať už do Žižkovského nebo k vám přímo do Příbrami. Dobře, to budu velmi rád, samozřejmě. Musím říct, že třeba příbramský soubor se dneska skládá asi ze 14 stálých herců, absolventů různých vysokých škol. Mně je to v zásadě jedno, jako kdo má jaký vzdělání, měl by umět hrát divadlo. A samozřejmě každá škola připravuje nějakým způsobem budoucí herce, každá škola to dělá jinou metodikou. Já samozřejmě si stále myslím, že DAMU má tu metodiku velmi vypracovanou za ty léta, tak je to nejstarší škola u nás a skoro ve střední Evropě. A herce nenaučíte, žádného studenta nenaučíte herectví, žádného studenta nenaučíte režírovat. Můžete pouze jeho talent kultivovat. A ty mechanismy, které jsou vybudované na těch školách, tak si myslím dneska, a propracovaný, tak třeba v ty psychosomatické oblasti si myslím, že to je skoro dokonalý. Je to zabíračka, ty studenti mají od prvního ročníku každý den od rána od 8 hodin tréninky pohybový, pohyb, jevištní pohyb, tanec, mluvu každý den, zpěv, aby byli co nejvíce připraveni pro tu divadelní praxi. Takže, ale i mám tam i absolventy konzervatoře, u nás v divadle jsou i absolventi vyšší odborné školy herecké, já pravidelně chodím, snažím se, jak čas mě umožní, alespoň dvakrát za rok dojít do divadla na vyšší odbornou školu hereckou, jestli tam není nějaký talent, který by se nám hodil do souboru a tak dále, a tak dále. Samozřejmě z DAMU znám ty lidi a samozřejmě i na konzervatoři chodím na ty absolventská představení. Nakonec jsem byl teď několikrát po sobě pozván jako předseda ty komise absolventský. Takže se snažím mít ten rozhled. Samozřejmě takovýhle soubor musí být vyvážený, tak univerzální, abyste mohla vlastně nasadit jakoukoliv inscenaci jakéhokoliv žánru. No, ale jsou inscenace, které vyžadují nějakou specifickou osobnost hereckou a tam teda úzce spolupracujeme, musím říct, s řadou výrazných hereckých osobností vůbec českého divadla celého i pražského. Takže, a je to většinou opravdu na osobních kontaktech, na kamarádství, takže u nás hraje, jak už jsem říkal, Simona Stašová například, ale i Eva Holubová s Oldou Wiesnerem, Vrande s Duchem, Martin Písařík v Saturninovi, Pavel Nový v Saturninovi, teď Pavel Batěk v Baladě pro banditu, ale Filip Blažek s námi několikrát hrál. A prostě je to o tom, že pokud nemáme takovouhle osobnost, tak je rádi pozveme. A je na našich hercích, jestli se od nich naučí, jestli si od nich vezmou tu zkušenost. Protože, jak říkal Verich, když je člověk mladý a není blbej, tak se učí od těch starších. A když je člověk starší a není blbej, tak se učí od těch mladších. Amen.